Věda je záhadná, tedy alespoň pro mě dlouho byla. Zdála se pořádně divná, protože kdo napichuje celý život brouky na špendlíky a určuje je? Já teda ne. Pak jsem se dozvěděla, že vědu můžu dělat na včelách. A tak jsem učinila. Přibližně měsíc jsem napichovala balnokřídle, ale nebylo to úplně pro mě. Věda šla dělat i jinak, bez špendlíku a odsávaček na brouky. A v tu dobu mě začala strašně bavit. Věda byla úžasná. Moje práce v příštím roce bude dávat včelám řasu a zkoumat výsledky. Byla jsem nadšená, ale jen dokud nepřišla opravdová práce. Věda rozhodně nešla rychle, jak jsem čekala. Vlastně byla pořádně nudná. Natírání pěti úlů a tabulky v Excelu mi ještě nešly tak hrozně, ale přelévání 90 kg zeleného slizu, řasy smíchané s cukrem, chvíli jsem se chtěla vrátit k napichování. Nakonec jsem stejně u vědy zůstala. Sice zabírá spoustu času a úsilí, ale v závěru za to stojí. V natřených úlech teď mohou být včely a z tabulek se pomalu ukazují výsledky. Sice ty tabulky nejsou zpracovány všechny, na deadline zrovna moc nejsem. Věda je fascinující a stále mě překvapuje. A možná proto mě baví. Věda pro mě znamená hlavně moje včely, které mě pořád baví a myslím, že ještě dlouhou dobu nepřestanu. Ale jinak o vědě vlastně vůbec nic nevím. Možná, že se na vědu vykašlu za půl roku, anebo se jí budu věnovat celý život a bude mě to bavit. Nevím. Ale věda vždycky zůstane ve věcech kolem mě a bude mě doprovázet po celý život. A můžu říct, že s ní život věda nebude.